Každý člověk touží mít vedle sebe někoho blízkého, někoho, kdo by mu rozuměl, s kým by se mohl poradit a o koho by se mohl v těžkých chvílích opřít. Všichni toužíme po společnosti člověka, který by oplácel naši lásku stejnou měrou a upřímností. Když takového člověka potkáte a rozhodnete se s ním prožít celý život, přichází krásná chvíle, kterou nyní prožíváte vy. Od tohoto dne, který se nesmazatelně zapíše do vašich myslí a srdcí, spolu budete sdílet radost i soužení, budete se spolu smát i plakat. Budou přicházet krásné chvíle i složité životní situace, kdy budete hledat útočiště jeden u druhého a dnešním slůvkem ano si slibujete vzájemnou podporu, ochotu a pomoci. Právě v těžkých chvílích poznáte sílu pravé lásky a opravdového vztahu. Vaše štěstí bude záviset na trvalosti citů, které k sobě chováte. Budete se mít rádi, jestliže si budete vážit jeden druhého a váš vztah bude naplněn vzájemným pochopením, tolerancí a pozorností. Takový vztah není samozřejmostí, ale vzácným darem, o který je potřeba neustále pečovat.